Moc vám děkuju a ještě jednou bych, vlastně já jsem to ještě neřekla, já jsem si to tam vzadu tak plánovala, jak vám chci říct, že moc děkuju, že jste přišli, že vím, že jste přišli na Marien a Marien děkuju, že mi vás na chviličku půjčili, protože jste úžasný, vnímavý a vy víte, že jsem vám přišla vyprávět ty příběhy a tak posloucháte ty texty a užíváte si to, i když nejsem žádný excelentní kytarista, tak si užíváte ty písničky tak, jak jsou. Za to vám moc děkuju. I že tady s váma můžu být s nima, ale úplně vlastně nejvíc jsem chtěla poděkovat Alešovi, protože to je vlastně jeho práce, že já tady můžu s vámi být. Děkuju. Děkuji vám za podporu. To je přesně to místo, kde to obyčejně vorám. Ale teď jsem to asi 10krát jsem si to dneska hrála. No to bude asi ono právě. Ale já už vím. Ale vy máte chyby rádi, tak já jsem ráda, že jsem nějakou udělala. Možná jich ještě bude hodně. Vzpomínám